ráno vám všem přeju, já vás všechny opět vítám u mého dalšího videa, u mého dalšího vlogu. Dneska nám teda, jak můžete vidět, venku nádherně svítí sluníčko. Dneska je teda 14. března. Já se přiznám, že jsem, no, těch 14 dnů asi nevlogovala, protože asi jako každý jsem tak nějak žila v šílené informační bublině po útoku na Ukrajinu a byla jsem z toho úplně, první týden jsem byla úplně hotová. Já jsem se rozhodla pro své osobní duševní zdraví ty zprávy nesledovat tolik a zaměřila jsem se na zprávy většinou tak jedenkrát, dvakrát za den, kdy jsem něco pustila, třeba nějaký zajímavý podcast. No, takže jsem si říkala, že i já osobně přijdu na trošku jiné myšlenky, protože většinou, když já vezmu takhle kameru do ruky a rozhodnu se točit vlog, tak se samozřejmě snažím i trošičku dělat něco zajímavějšího nebo vám ukazovat věci, které jsou pro mě běžné, ale pro vás třeba se na ně často ptáte, stejně jako aktivitu, kterou teď budu dělat ráno. My jsme měli takový náročnější víkend, takže jsem včera úplně totálně odpadla a já si většinou v neděli dělávám nechty, takže jak můžete vidět, tak teď nemám na nechtech vůbec nic a říkala jsem si, že tady společně uděláme nebo ukážu vám, jak si dělám své gelové nechty, protože kdykoliv, když to ukážu na Instagramu, tak se mě na to ptáte, jak dlouho si je dělám, jak si je dělám, co na to používám, jak dlouho mi vydrží, takže jsem si říkala, že to aspoň takhle v pondělí takhle s váma natočím a ukážu vám, jak si dělám svoji domácí manikuru doma. Já jsem si včera teda jenom sundala ty gelové nechty, které jsem měla předtím. No, se taky ptáte, jak si ty gelové nechty sundávám. Já většinou to dopracuju do té fáze, protože samozřejmě člověk pořád něco dělá, my je nádobí, my nemáme myčku, takže já jsem prostě imroverem, mám mokré ruce a prostě ty nechty po těch 14 dnech většinou mi vydrží těch 14 dnů necelých, třeba 12, 13, tak se začnou trochu odlupovat a já jsem člověk, který to prostě jednoduše sloupne. Asi to není úplně ideální, ale už to takhle praktikuju další dobu a ty nechty mám víceméně v rámci možností pořád přijatelné. Ty nechty potom gelaku jsou samozřejmě trošičku tenčí a jemnější, ale prostě mi to takhle vyhovuje. Právě by se na to sundávání toho gelaku mělo buď používat aceton, ten mám, dá se to nanést na tamponek, ten tamponek se omotá kolem prstu, zabalí se to do alobalu a necháte to nějakou chvíli působit a vlastně ten gelak potom taky jednoduše sloupnete. Takže pokud mi nějaký gelak nejde úplně jednoduše dolů, tak použiju právě aceton. A mám na to i takové klapky, ty vám potom ukážu, co jsem si objednala na AliExpressu, ty používám zejména na pedikuru. Když si dělám dechty na nohou, tak na to, když si chci sundat ten předcházející gelak, tak si na to dám ty klapky. No a já vám jdu teda předvést, jak na manikuru a co všechno na to používám. Tak jdem na to. Předem chci teda říct, že nejsem žádný profesionál, nemám za sebou žádný kurz. Většinu věcí jsem odkoukala v různých videích a dělám to tak, jak mi to vyhovuje a tak, jak vím, že mi to funguje. Snažím se to teda ukázat i vám a předat vám to, ale netvrdím na 100%, že je všechno správně. Takže já vám tady předvedu, co na ty nechty všechno používám. Když teda mám takto čisté nechty, tak první, co udělám, je, že si odstraním nechtovou kůžičku a ty nechty si zapiluju a upravím si je do délky, která mě vyhovuje. Na odstranění nechtové kůžičky mám tady toto klapátko nebo takový udělátko. A toto je od Sally Hansen. No a co se týče pilníků, tak já na zarovnání a trošku vytvarování těch nechtů používám hrubší pilníky. Tady mám tady tento 100/180. No a jakmile si upravím délku těch nechtů, zarovnám si, ať jsou tak nějak všechny ve stejné délce a snažím se to mít tak nějak jako normálně. Toto už jsou teda na mě docela dost dlouhé nechty, takže já si to trošičku zkrátím. No, tak následuje zabroušení povrchu toho nechtu, aby ten gel lak lépe držel. Pokud se stane to, že třeba si některý nehet zlomím, tak já jsem si tady na Nanny Nails, tohle prostě nás není žádná spolupráce, já jsem si tam tohle normálně všechno koupila. Jsem si pořídila tyto motýlky, což jsou polepky, já vám asi jednu takhle sundám, jak to vidíte, což jsou polepky na tvarování nechtu. Tak kdyby se mi stalo, že se mi opravdu nějaký nehet zlomí a chci dohnat tu délku, abych mohla mít všechny nechty stejně dlouhé, tak si toho motýlka tady takhle otevřete a vložíte si to udělátko pod nehet. Takhle to zcvaknete, zalepíte a vlastně na toto, na tu šablonu, budete následně aplikovat ten gel lak. Pomalu to necháte zaschnout v peci
a budete mít vlastně prodloužený nehet na tom svém vlastním. Když si teda lehce zabrousím povrch toho nehtu, aby mi ten gel lak lépe přilnul, tak ještě pořád to chci pojistit a používám tento primer bonder, což je takový průhledný lak, kterým si nalakuju celý povrch svého nehtu a nechám to zaschnout a takto už je nehet připravený na aplikaci právě onoho gel laku. Já teda používám gel lak, který jsem našla na stránkách na Nenel. No a tento měl teda nejlepší hodnocení a je to tedy Gel Polish Complete Care a je to 7 v jednom. Já to teda používám hlavně jako hard base, to znamená jako tvrdý základ, takže aplikuju dvě vrstvy tohoto gel laku a každou vrstvu zvlášť zapeču v té peci. Já mám tuto, kterou jsem kupovala na Alze a stála asi 400 korun, 300 korun. Normálně zapojím do zásuvky, má tam různé časovače a každou vrstvu zhruba zapeču na nějakých 30 až 45 vteřin. Jakmile mám teda nějaký tvrdý základ, tak následují barvičky. Já teď takhle volím, to jsou moje asi úplně nejoblíbenější, růžovoučké, tělové, ale těch barev mám teda požehnaně. Tak jak můžete vidět, tak tady mám obrovitánskou zásobu, za kterou vděčím i jedné své sledující, která mi jednou napsala, že toho mám raky a že se rozhodla, že už si ty nechty dělat nebude a že mi to moc ráda pošle. Takže já jsem byla v naprostém šoku, když mi přišlo toto, tak ještě jednou jí teda moc děkuju. Mám tady teda i směsici nějakých svých laků, které jsem dřív používala, ale já teda, jak říkám, většinou šahám po těchto barvičkách. Co se týká nějaké závěrečné vrstvy, tak používám buď tento gel lak, což je base coat i top coat 2 v 1, tak já to používám na ten závěr, na ten top coat, anebo tady mám nějaký chromatic mirror finish, takže na závěr si nechty přetřu ještě jednou vrstvou a dám pořádně zapect a tu poslední vrstvu zapékám zhruba tak minutu, ať mám všechno zapečeno. No a je víceméně hotovo. A jelikož tyto gel laky vytváří takový výpotek na nechtech, to znamená, že jakmile se zapečou, tak pořád zůstává na nechtu taková lepkavá vrstva, tak tu většinou odstraňuju na váš tip. Někdo z vás mi to psal, na tamponek si dám pár kapek té. Teď se na to nemůžu vzpomenout. Tak ano, pár kapek Alpy a přetřu si právě ty nechty, odstraním výpotek a je hotovo. Tak to je teda celý popis mé domácí manikúry. Jak ještě jednou připomínám, nejsem žádný expert, ale tak to mi to vyhovuje, tak to mi ty nechty drží, vydrží mi takových 12 až 14 dnů, záleží samozřejmě podle toho, co dělám a mám to takhle ráda, je to takový relax pro mě a většinou mi to zabere takových 40 minut, záleží, když hodně spěchám, tak to zvládnu i rychleji, ale já se většinou snažím to udělat jako poctivě, ať to pořádně drží. Takže já se jdu převlíc a jdu se na to vrhnout a mezi tím vám tady ještě vložím jeden klip. Máme tady na bytě novinku, opět zase, a jedná se o nádherný barový stolek. No a já jsem ho stavila o víkendu a já většinou o víkendu takhle nevloguju, ale říkala jsem si, že by byla škoda to nezaznamenat, protože to je nádherný stolek a už dlouho jsme něco takového hledali, takže jsem natočila to stavění a vybavování. Tak vám to tady teď buď vložím hned, anebo až podechte. Tak, dneska tady budeme společně něco stavět, protože možná si vzpomínáte, já jsem zhruba před rokem vytvářela takový malý zlatý stoleček, který jsem dala vlastně hned tady vedle toho křesla, když tak vám tady dám i fotku. Vytvářeli jsme ho společně v rámci jednoho DIY videa. Ten stoleček teda vydržel téměř rok a jednou, když jsme tady uklízeli, tak nám bohužel spadl a rozlepil se a už bohužel to nešlo slepit tak, jak to bylo předtím, takže už nám stoleček odešel, vyhodili jsme ho. No a přemýšleli jsme teda, co s tímto prostorem, protože jsme tady byli zvyklí, že tady opravdu byl ten stoleček a teď je tady takové jako docela prázdné. No a vzhledem k tomu, že my jsme docela jako milovníci nějakých dobrých drinků, přivezli jsme si i z Kostariky kostarický rum, máme tady nějaké rumy, tak nás napadlo, že by tady strašně hezky vypadal nějaký malý barový stolek. Ale řeknu vám, že je docela kumšt sehnat něco, co bude ve vhodné velikosti, aby to tady nezabíralo šíleně místa a aby nám to tady i pasovalo do interiéru, aby to nebylo něco úplně šíleného. A nejlépe, aby to bylo trošku i ve zlaté barvě, protože tady máme hodně zlatých doplňků. No a světe div se, něco se mi podařilo najít. A nikdy bych neřekla, že to najdu v Primarku. Takže já vám to jdu tady ukázat a společně si to i rozbalíme. Tak, já jsem si vás tady dala na křeslo a jdem se na to teda společně podívat. Tam tadada, ježiš, to je těžký. Takže tak, vypadá to takto ten stoleček, mně se teda strašně moc. Takto teda ten stoleček
má vypadat. Doufám, že tak i vypadat bude, že se mi to podaří nějak poskládat. Kdyby se mi to nedařilo, tak počkám na přítel, až dorazí. A myslím si, že mi s ním velmi rád pomůže. Jinak co se týče toho stolečku, tak má takto dvě patra a hrozně se mi líbilo i to, že si tady ze spod pod to první patro můžete zavěsit nějaké hezké skleničky. My máme doma i takové hezké broušené karafy, takže si myslím, že to na tom bude vypadat moc hezky. Takže jo, já si jdu přinést nářadí a jdem se do toho pustit. Tak jo, stolek je postaven, takhle vypadá v celé své kráse a teď už je jenom na čase ho převést na místo a naplnit. Tady už jsem nějak nachystala všechno, co na ten bar budu dávat. Máme tady krásné takovéhle sklenice se zlatým okrajem, pak tam hezky bude pasovat i tento shaker zlatý. No a tuto broušenou sklenici jsem vám už v rámci vlogu ukazovala někdy v létě, protože už v létě jsme plánovali, že si nějaký barový stolek koupíme a pořád jsme na ně neměli narazit, takže nějaký ten hezký kostarický rum, co tady máme, tak přijedeme právě do této krásné broušené karafy. Tu jsem kupovala na bazoš od nějakého pána, takže prostě bude 10 letá, možná 100 letá. No a pak tam nějaké maličkosti ještě doplníme, možná by se hodila nějaká hezká odměrka, nebo něco ještě právě k tomu mixování těch koktejlů. A tady ještě broušené skleničko. A tady jsem nachystala nějaké rumy a kampáry. Tak jo, tak jste viděli stavění našeho nového barového stolku. Já ho naprosto miluju a myslím si, že tady perfektně ladí. No a už teď můžeme zvát naše kamarády aspoň na nějaký hezký drink a máme tady takhle vyrovnány konečně i ty dozy, které už jsem kupovala někdy v létě a vypadá to moc hezky. Myslím si, že tady krásně ladí. A ještě jsem vám chtěla říct, že mám obrovitánskou radost z toho, jak moje pleť nyní vypadá. Já prostě miluju tu kosmetiku a miluju se o svůj pleť starat a miluju vidět ty výsledky. Máme 11:30, já jsem teda nejdřív musela dodělat nějakou práci, která mi tady hořela, protože bych se na ty nechty jinak asi nedokázala soustředit, kdybych měla tady ještě kupu práce. Jdem si udělat kafe a jdem na ty nechty, protože já už se na to nemůžu dívat. Ještě vám aspoň ukážu, jaký mám krásný nový hrníček na kafe, taková ideální velikost a já myslím, že jsem se v poslední době hrozně zamilovala do této lahvově zelené, smaragdově zelené. Jak víte, mám i takový nádherný svetr v této barvě a totálně ho miluju. Takže teď mám i krásný hrnek takhle se zlatým detailem. Jak kupovala jsem ho na Sinsay, to mě docela překvapilo, že právě i na Sinsay mají hrozně hezké bytové doplňky, tak vám když tak i na tento hrnek dám odkaz dolů do infoboxu. No a co se týče mléka a mléčné pěny, tak nesmí chybět vanilkové Alpro. Jinak toto jsou teda ještě ty klapky na ty sundávání toho gel laku. Tyto jsou na prsty a pak mám teda ještě na nehty na nohou. A jak jsem říkala, normálně do toho dáte vatový tamponek napuštěný tím acetonem, to tak taky někde mám, a zaklapnete a necháte působit.
tady vypadají výsledné nehty. Já jsem tentokrát čáhla po takové nevýrazné růžové, je to opravdu taková tělově růžová, tady to trošku kazí dojem, já jsem se včera řízla, když jsem vařila. No ale já jsem velmi, velmi spokojená, měla jsem předtím právě takové fialkové a už to na mě bylo trošičku moc výrazné. Já mám ráda opravdu takové nápadné, decentní nehty, takže jsem moc spokojená. Teď to trošku vypadá ještě, ta kůžička se trošku musí zregenerovat, ještě se natřu nějakým krémem na ruce, ale toto je teda výsledek. Co se týče mého dnešního oběda, tak já už jsem si dala kuřecí vývar, který mi tady zbyl ještě z víkendu. A z víkendu mi taky zbyla sekana s bramborem, takže to bude můj dnešní oběd. A k sekane si teda neodpustím majonézu, ale chtěla jsem vám dát tip na skvělou majonézu z Lidlu, jelikož je to prémiová majonéza a je velmi chutná. A navíc jsou tam při použití té majonézy využita vajíčka z volného výběhu. Mě tady přes chvíličku zazvonil kurýr a dorazil mi jaký menší balíček, tak se společně mrkneme, co je uvnitř, ale já mám takové tušení, že to bude nějaká kosmetika. Tak. Ano, tak mám tady, wow, krásnou zásobu. Když už jsem dneska mluvila o té pleti, tak CeraVe je jednou ze značek, kterou používám každý den. Ať už to se týče odličování, ať už to se týče nějakých denních krémů, očních krémů, je toho opravdu hodně. No a tady koukám, že se převážně jedná teda o odličovací gely, odličovací mléka. A mám tady teda i nějakou micelárku a potom teda... No, tak tohle je můj oblíbený denní krém, ten jsem zrovna dopotřebovala, tak to se bude hodit. A taky můj oblíbený oční krém, ten mi taky dochází. Tady koukám, že je dokonce i nějaká novinka. Tento odličovací gel jsem teda ještě neviděla. Je to CeraVe čistící pěnící krém. Dnešní natáčení outfitového Reels bude takové speciální, protože mi tady dorazil tento naprosto uchvatný piknikový koš a uvnitř mě čekalo menší překvapení od Zootu a nacházelo se uvnitř koše nejenom víno, nejenom makronky, ale i kousky z aktuální nové jarní kolekce značky, teď to nechci říct špatně, Camie, doufám, že to říkám správně, byl tady teda ještě pytlíček z levandulí. No a já mám za úkol tento outfit si na sebe oblíct a měl by to být outfit, který sestavil dokonce nějaký modní stylista, takže jsem přímě zvedala, jak mi to bude sedět. No a já se do toho teda pustit, takže dnešní outfit je Reels trošku speciální a moc se na to těším. Já už mám dneska všechno dotočeno, už se tady takhle krásně sluním na posledním odpoledním sluníčku. Máme 4:45 a já tady jdu stříhat právě dnešní Reels, které jsem tady asi hodinu a půl natáčela. A taky jdu stříhat video, které snad vyjde zítra a bude to video o jídle, to už jste určitě viděli, video, co jsem celý týden jedla. Takže tady mám teď ještě odpolední stříhací šichtu. Na Instagramu jste mi psali, že byste rádi viděli takový trošku vhled do toho, jak ta tvorba vzniká, jak vypadá má práce za počítačem. Takže toto je můj stříhací program, který se jmenuje Final Cut Pro. Je to tady program, který je placený. Tady tyhle stříhačské programy teda vůbec nejsou levnou záležitostí. Ten program stál asi 8000 korun. Ale je to teda program, na kterém já pracuji každý den, takže to opravdu pro mě nutnost a navíc jsem se na tomto podobně programu nepřímo, na tomto učila i ve škole. No a tady jsem si takhle vedle sebe naházela ty klipy, které si teď jednotlivě upravím a z každého klipu vyberu to, co zrovna potřebuju. Nakonec z toho vzejde to výsledné Reels. No a tak to já stříhám každý den. Ty má outfitová Reels a takový střih většinou zabere nějakých 30 až 40 minut v závislosti na množství klipů a co všechno tam teda ještě potřebuju upravit. A k tomu stříhání si tady jdu teda pustit ČT24 a dneska jsem se ještě na zprávy nekoukala, tak ať vím aspoň, co se zatím ve světě událo dneska. Já se teda vydávám ještě rychle na poštu, než mi tam zavřou 6 hodin. A po cestě to vezmu teda ještě do obchodu, protože nemáme chleba, nemáme vajíčka, a chtěl jsem dělat vajíčko pomazánku a ještě něco, kyselý okurky, myslím, že ke zbytku té sekany jsem chtěla koupit a chtěl jsem koupit tulipány, protože je venku naprosto nádherně a já tady nemám žádnou hezkou jarní kytku, takže na takový menší nákup, takže si mám ještě nějakou tašku a vyrážím.
No tak teda musím říct, že moje večeře dnešní není tak úplně insta-friendly, ale co si budem, tohle je prostě výborný. Mám tady čerstvý chleba, zbytek sekané, chleba je ještě pomazaný hořčicí, tady mám 4 kyselý okurky a k tomu jsem si tady nalila ještě deci červeného vína. No a já si jdu číst, protože jsem se začetla do nové knížky od Bea Paris a je to děsně dobrý, takže si to tak nějak beru sebou. Krásný den, vám všem přeju krásnou středu, tak já se vám opět hlásím, moje šílené vlasy, já jsem prostě nás třeba usla s velkýma vlasama a měla jsem je gumičkou stažené do drdůlku a tak to dneska vypadá, no nic. Já vás zdravím, já jsem teda včera vůbec nevlogovala, protože jsem seděla tady u stolu a celý den jsem stříhla video Můj týden na talíři. Většinou, když takhle stříhám vlog nebo nějaké video, tak to fakt zabere celý den a vůbec nic zajímavého se kromě toho nedělo. Takže po kameře sahám až dneska. Já tady si u počítače a kontroluju naši rezervaci, protože my jsme včera večer teda ještě stihli koupit letenky. My jsme už několik měsíců dopředu plánovali, že chceme v březnu někde vyrazit a měli jsme v plánu vyrazit do Istanbulu, do Turecka, protože můj přítel, když byl na vysoké, tak v Istanbulu byl na Erasmu a chtěl mi to tam ukázat, jak to tam vypadá a chtěl jsem se tam projít. A navíc jsme měli v plánu tam jet s jeho babičkou, protože jeho babička ho nestihla v té době, kdy tam byl na Erasmu navštívit a byl to takový její sen. Měli jsme teda vyrazit já, můj přítel a jeho babička, měl to být takový rodinný výlet. Ale vzhledem k aktuální situaci jsme se rozhodli, že to o pár měsíců odložíme. A místo toho jsme včera koupili letenky takové docela bláznivé. Já jsem totiž sedla ke kiwi.com, což je takový vyhledávač letenek. A naplánovala jsem tam takovou velmi dobrodružnou cestu a ta cesta se bude skládat z 6 letů u 3 aerolinií, budeme přistávat v různých evropských městech a bude to takové hodně bláznivé a vzhledem k tomu, že je to tak hodně letů, tak nakonec letíme opět jenom s batůžkem, stejně jako když jsme letěli do Itálie. Takže jsem na sebe trošičku zvědavá, ale mám z toho obrovitánskou radost, takže tady sedím u počítače a kontroluji všechny ty rezervace, jestli všechno v pohodě. No a určitě tuto cestu vám zaznamenám na Instagramu. Myslím si, že asi tentokrát nebudu úplně vlogovat, protože to bude hodně jako hektické. A ještě do toho s tou kamerou nevím, ale spíš vám to budu zaznamenávat na 100% pořádně v rámci Insta Stories a možná i nějakých reels na Instagramu. No a co se týče dnešního dne, tak já jdu teď tady udělat nějakou práci, nějaké maily, jdu natočit dnešní outfitové reels a ve 12 hodin vyrážím se projít s mým bráchou, který včera dorazil do Prahy a má tam nějakou pracovní schůzku a má chviličku času, než mu pojede zase vlak zpátky, tak se jdeme projít. No a pak něco společně vymyslíme. Já jsem teda upřímně dneska sama doma, protože můj přítel jel na lékařskou prohlídku k domu se svojí rodinou. Takže jsem tady dneska úplně sama. Takže vidíme, co tady vymyslíme. No a když jsme u toho cestování u těch letenek, tak vám tady aspoň ukážu, kde já osobně hledám letenky a to je buď na stránce kiwi.com, kde si můžete v klidu vyklikat, odkud chcete letět, kam chcete letět, kdy chcete letět. Dá se tady i vyklikat, že chcete jednosměrnou, zpáteční nebo více měst. To znamená, když máte v plánu toho procestovat trošku víc, tak se to tady hezky můžete takhle vyklikat. No a pak vám tady vyjede takovýhle seznam míst, kde můžete v podstatě letět. Já jsem tady napsala kdekoliv, takže tady máme místa po celém světě. No a tady se to dá seřadit od nejlevnějšího. Tak co tady máme nejlevnějšího? Vidíte, a tady můžete letět na 8 dní do Neapole za 340 korun. Tady Krakov 7 nocí za 396, takže takhle si můžete vyfiltrovat levné letenky. Já většinou co dělám je, že si ty letenky najdu na Kiwi a následně už si to koupím potom na stránkách toho daného dopravce, ať to mám takové jistější, ale vzhledem k tomu, že jsme včera kupovali opravdu takové šílené lety, tak jsme to všechno koupili dohromady na Kiwi. A dále hledám letenky na Ryanairu a tady si většinou dám naplánovat a vyhledávač cen. Tady si opět dáte, odkud chcete letět, tady si dáte kdekoliv a dáte si tady nějaký rozpočet, tak já nevím, dáme tam 549 korun. A tady vám vyjede seznam míst, kde můžete letět.
kterých měsících je to nejlevnější a kolik ta letenka stojí. Takže v dubnu si můžete zaletět do Neapoli za krásných 129 korun. Tady nebo Benátky, Bordeaux, Brusel, tady toho mraky, že jo? A ty ceny neskutečné. Ale většinou ty ceny opravdu jsou s malým batuškem a musíte počítat s tím, že když chcete příruční zavazadlo jako příruční kufr, tak je to většinou ta 500 navíc. Já už mám pro dnešek dotočeno a venku už nám krásně vysvětlo sluníčko a já teda utíkám se potkat s tím mým bráchou. Já jsem tak nějak odpoledne prožila ještě v pracovním duchu. S bráchou jsem se rozloučila někdy o 1:30. Po cestě domů jsem se stavila teda do pekařství Antonína. To jsem si koupila z kořicového šneka a makovec. Tak to si asi za chviličku dám. A po cestě jsem se teda stavila ještě do obchodu a taky jsem se stavila do Zary, kde na mě čekal balíček. Já jsem si objednávala už něco trošičku takového jarnoletního, řekla bych. No a měly by tam na mě čekat nějaké kraťásky a kupovala jsem si teda ještě krásnou růžovou halenku, která mě teda neskutečně zaujala svojí barvou. Tak se na to jdeme skutečně podívat. Wow. Wow. Teda, tak tohle je hodně extrémní růžová, ale je to nádherný, dívejte se na to. Tento top mě strašně zaujal svými nabíranými rukávy. To je prostě skoro jak růžový zvýrazněvač. No tak to jsou upřímně zvědavé, jak to bude vypadat na mě. A možná i hezky k tomu budou vypadat ty kraťásky, které si ale myslím, že budou velmi, velmi univerzální. Dívejte se na to. Ty jsou úplně nádherné, dívejte se na ten detail krajky. Ty jsou boží. Takže co se týče kraťásků, tak ty stály 799, tady vám ještě tak dám i tu cedulku, kdybyste si to chtěli zastavit a nechce to ostřit. Tak podle tohoto čísla byste když tak ty kraťásky našli, takže to jsou kraťásky naprosto nádherné, musíme zkusit, jak mi budou sedět. Wow. No a co se týče topu, ten stál 599, mám ho velikosti XS a toto je opět číslo. Tak, takhle to teda vypadá na mě. Já si teda úplně nejsem jistá tím topem. Upřímně se mi moc nelíbí tady tohle divno lanko. Nevím, jestli by to šlo, asi by to šlo i nějak odstranit a pak si myslím, že by ta ramínka padala. Takže s tím topem si nejsem úplně jistá, ale kraťasy jsou nádherné. Ty jsou úžasné. Dnešní večeři si tady budu dělat salát a mám tady nachystané teda fazole, rajče, salát, avokádo, papriku, zbytek salátu, okurku. No a co se týče záliky, tak to budu dělat z olivového oleje, z citronu, z medu, možná z hořčice a tady mám teda ještě konopná semínka a slunčnicová semínka. Jo a v troubě se mi pečou batáty. Klouzavý.